Ano, ano, dej to, dej to. Dej to. Dej to, kurva, slámeč do píči. Slámeč. Nevadí. Přesky, výborně. Pojď ještě. Ano, to je Bůh. Dobře. Chtěl by to ještě kola. Co? Chtěl by to ještě kola. No tě... Ne, na tě hápku jsem to kola. Fuck je. Basket. Máš basket? Jo. Tam jsme byli venku a tam je takový... Takový písek tam je. A já jsem tam prostě měl nějakou kličku a jsem takhle poskouznul mi to a úplně jsem se tam to... No, proč jsem ho obešel, nebo chápeš? Kličku v basketu. Tak zase tam dělají, ne, kličky? Já si nevím, že ty je neumíš. Dobře. Slámeč, slámeč, já slámeč. Ano, ano. A běž, tohle musí dát, ty vole. Ano, ty vole. To umím já. Škoda, vojský, vojský. No? Ne. Myslím, že ne. Budeš na YouTube. Fau, no. Dan je dobrý. Dan je dobře. Ale jsem jim klidem úplně hraje. Samozřejmě.
fauly. Ale no tak, tyva, už. No sjeď, vole. No tohle pískne, vole, hajzle. No je dva fauly, vole. Výborně skupky, výborně.